A nyní dovolte, dámy a pánové, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Helena Zeťová. Dobrý večer. Sedni. Tak naposled se tady byla před pár lety. No. Asi před 10, že jo? Před 10 lety, ano. Ještě mladá. A dneska jste přišla jako taková paní učitelka trošku, že jo? No to ne, to bych přišla vyčesaná. Já jsem si nechala schválně rozpuštěný vlasy, abyste neříkal, že vypadám jak paní učitelka. No, ale s příkem. Ano, no. To máte půjčený jenom na vystoupení, ne? Ne, to neberu jako berličku, to se můžu si položit piškoty tady. Můžete, děkuju. No. Když tak si dejte. Já jsem se chtěl zeptat, jestli si taky můžete. No, ale, děkuju, ale to je jako v rámci stylingu? Ne, to aby neřval. Ne, myslím toho psíka, že jste si vzala. Ne, toho psíka jsem si vzala, protože to není samozřejmě, to se stává, umřel mu bráška a on pořád řve doma, takže teďka ho pořád tahám sebou, než si teda zvykne. Chápete? Je to tak, no. Mě hrozně ruší, když jim a pes má vyčítavý pohled. Ale že vy ho máte dlouho? Ne, ho mám 10 let, já myslím, že jsem ho měla, když jsem tady byla, že jsem si ho pořídila. No, ono mu je 10 let? Je mu 10, no. No a on vypadá výborně. Volovi. On vypadá stejně, jako když tady byl minulý. On tady nepil. No to nevadí, takže jsem si ho představoval. Je v 10 letech, chlapec. Prosím vás, abyste za tu dobu, vy jste nějak hodně žila v Řecku, jsem koukal, že jo? No byla jsem, já jsem žila i tu, i v Řecku. V tom... No ale v Řecku jste měla partnera nějakýho, ano, že? Ano. To mě zaujalo. Ano? No. Co vás na tom zaujalo? No proč v Řecku? Nebo proč Řeka? No tak... Vy jste tam byla i v období té krize, že jo? Ano, ona ještě je, ne? To, já, nevím, to je jednoduché vysvětlení, hele. Já jsem tam přijela na dovolenou, prostě viděla jsem tam krásnýho, pozor, on tlustýho, pokníkává. On to bude, a není to slyšet, ne, ale... Mě to ruší, ne? A... No hledej! Jo, on je takhle na tom, musíte, že to neviděl. Musíte to házet jemu a ne pod stůl totiž. No, letělo to takový jako s odvokamu. On to tam najde. Ježiš, no tak ona mu je 10. On dělá, že vidí jenom. No. Tak a čekej, hodnej, lehni si, já to dořeknu, jo? Lehni si, hodnej. Jo, ale on je cvičený takový. Trošku. Co umí ještě? Zales. Same zales, tak je šikovný, tak no, tady máš a už to o tobě nechci vidět. Ale vy máte takový drive, že já jsem měl tendenci taky poslechnout. A spoustu jiných kravin ještě umí, no, takže tak. Ale teda k tomu Řecku. No. Já tam přijela, byl tam pán na pláži, měl takový vytáhaný plavky, tekla mu z nich také kapala voda ze zadku. Byl hrozný, vypadal jak Gerard Depardieu, no já jsem se zamilovala, už jsem tam zůstala. Tak se vám líbil, jo? A já myslím, že jsem vám to tady už říkala, ale... No, to já a máme můžu... zase mladou generaci. Tady, ne, to já můžu poslouchat pořád dokola tyhle jo, historky. Je, no. To je ono. Čili on byl úplně obyčejný, jak naznačujete. Jo. Mm-hmm. Čili vy ani nevíte, co vás na něm zaujalo. A ne. Ten život v Řecku se vám líbil? Tak on, když nemáte, když tam nepracujete, a když se tam jenom bavíte, tak jako o čem, to je všude dobře. O čem se bavíme, že? To je všude on, dobře. To není na dlouhý vyprávění, prostě se furt bavíte. A vy jste jezdila pracovat sem a tam jste... Ano, já jsem vlastně každý měsíc jsem tady vždycky byla, krom léta, kde jsou festivaly, kde já nejezdím s kapelou, protože kapelu nemám, takže nejezdím festivaly jinak. No ale teďko vydáváte CDčko nový, že jo? Teď vydávám nové CD, je hotové, vydám ho tedy po létě. Já to říkám totiž už 9 let, jak ho vydávám, takže furt říkám po létě. Nicméně vyjde teďka na nový rok a vlastně příští týden 17. bude mít premiéru single a videoklip na všech sociálních sítích. Vy přitom, co je v těch piškotech? Mě to škrábe. Já nevím, z čeho jsou piškoty. No ne, Bůh ví, co v tom je, ale... Jo, takhle, já jsem vám neřekla, promiňte. To já jsme, jsou psí, to jsou z toho psího. Já jsem vám chtěl říct, že jsou pro jinou rasu, než jsem já. Já jsem krátkosrstvej, víte? No. Ale dobrý, to se hodná teda. No, ale... To je nějaký divný, no. Nejdou ze zubů. Ne, tadyhle škrábe. Pořád. No, ale možná mi to tam spadlo jenom nedopatřením do té druhé trubice. Je to divný. No, ale
Vy jste taková, já myslím, že vy máte ohromný drive, jako. Že máte až moc velký drive. Asi jo. Že jo? Uznávám. Myslíte si to taky? Je to nějaká si obrana, aby nebylo na mě něco znát, tak to pak přeháním. No, tak takový temperament jako taky ne. Tak taky někdy ne, ale no, když, někdy když ne, se no třeba to něčeho bojím, tak se do toho opřu naopak, tak jako, že teda je to okej všechno a že to mám, víte jak. No a to se Řekovi líbilo? Že jste taková jako... To nevím, jestli zrovna tohle se mu líbilo. No ne, ale tak to se nedá zapřít, to jste vy, že? Paní jsou taky temperamentní velmi, temperamentní to si nechme, jsou, že jo. No. To jsou. Čili to vám jako ladilo, jo? Ano, to mi ladilo. Ne, jemu taky, jestli to, jako vám oběma. Ano, ladilo. Takhle vy, když se třeba pohádáte, tak jak se to projevuje, jako? No, tak to je velice zajímavý. Ten temperament se v tomto směru neprojevoval tam nikdy. My se nikdy jako nějak, u vás ne? My se moc nehádali. Vy jste ne, se nehádali? Ne, k podivu ne. Já teda jsem řvala, ale on se nehádal. Jo, takhle, on se nehádal. Ne. A já myslím, že vy za to nemůžete, vy jste taková temperamentní. Já za to nemůžu, já to mám v rodině. Ne, tak ale mě zajímalo, protože si umím představit, že ten váš výbuch, když budete na něco alergická, může být poměrně slušný, tak jsem chtěl vidět, jestli to něco je, takový to drobný podráždění, no to známe všichni, já myslel... Něco, jako házení věcí. Co vyloženě nesnesete, opravdu, jako. Co vyloženě nesnesu, tak to je zase takový kliše, já vyloženě nesnesu, jako fakt co nesnesu, nevěru. Jako, nevěru? No ale to už pak není potřeba vyboukávat, to už jako rovnou vám zabijím, že jo. A proč vám vadí nevěra? Vadí, no, já nevím proč. A co vám na ní vadí? Je nová doba, vidíte, ono už to chodí. Ne nová doba, nevěra je stará doba, ale co vám na ní vadí, jako? No vadí mi to, jsem žárlivá baba prostě. No to jo, no žárlivá můžete být, no tak ale, tak jde o to přečkat, ne? Ano, to mi moje kamarádky, co už jsou 10-20 let vdaný, říkají, no, že už bych to řešila pak po těch 10-20 letech, jinak tam jsem nikdy se nedostala, jako, takže nevím. No musíte hledat chybu u sebe vždycky, že? Dobře, dobře, hned, jako tu dodejdu, budu hledat. No ne, tak samozřejmě to vzniká, muž hledá. Jako, ale nemusím jí hledat. Když jsem třeba odjela do těch Čech na koncerty a nebyla jsem tam třeba 14 dní. Mám pokní káva. A nebyla jsem tam třeba 14 dní, no tak on měl důvod, protože jsem tam těch 14 dní nebyla, on to nevydržel, že jo? To je dobrý jak důvod, nevydržel, ne? Nevydržel, zapomněl, no. Zapomněl, no. No a ze stezku chtěl mít aspoň někoho podobného nebo tak? Blbý je, že tenhle ten první, ten mi to dělali po dvou dnech. Ten první? Takže fakt budu hledat. Jako který první? Ten úplně první, co jsem kvůli němu zůstala v tom Řecku. Ten, jak mu kapala ta voda z těch plavek. Vy jste měla víc řeků tam, jo? Já jsem tam měla tři, já jsem tam 18 let. Vy jste měla let. Tři řeky? Já jsem tam 18 let. Pane, jo, vy jste měla tři řeky za 18 let. Mm-hmm. Čili v průměru 6 let na řeka. Jo. A s nějakým jste byla nejdýl? 7 let. No tam kazím průměr, jasně, no. A zase druhý byl 5 jenom, ne? Ano, a tak. A tak. A profese různý, nebo všichni byli u vody? Plavčík, barman. No, dál jste se nedostala asi, že jo? No tak když jsem říkala, že chodila jenom k moři a pak do baru, že jo? Já vím. A proč jste se nestavila třeba na procházku na univerzitu nebo někde? Tu tam nemáme v té vesnici. Jo, vy jste byla někde já takhle jsem byla bokem, já jsem byla bokem takový, pod byla... Olympem, pod těma horama, co mu tou horou, jo. Přímo, no, krásný. A oni se v něčem lišili? Oni se nelišejí, oni akorát... No tak proč jste je střídala, když jsou stejný? Jo, takhle tyhle ty tři, já myslela, no. Řeci oproti Čechům. Ne, tak jsem střídala. Ne, já myslela, jestli se tyhle tři lišily nějak mezi sebou, nebo jestli to byla cesta podle vás od lepšího horšímu? Ty, o čím se lišily? No, že já nevím, ježišmarja, víte, co to je tak dlouho, že... No, tak proč jste měnila, když vůbec nevíte, čím se lišily? Tak už je to třeba tak, třeba je to opravdu ve mně, třeba už mě to jako nebavilo. A dobře, no. Tak jsme se tam dostali. Nebavilo mě to už. Prostě nuda. Prostě nuda, no. A co je nuda? Jakože není zábavný nebo? Ne, my jsme se takhle, jak jsme se nehádali, nebo že jsem řvala jenom já a všechno takhle, tak oni se postupem těch let, všichni tři ku podivu stávali takovými mými bratry. Ale vy se neži vytahujete tím, že měl plavky, kapala mu z nich voda, a vy to pak říkáte, že už tam nebyl ten. Čili, jako já to nechápu, tak na začátku dáváte okázale najevo, že vám nejde o to, aby to byl nějaký takovýhle atletický. Ale to vůbec nejde. Já můžu být zamilovaná do úplně... A oni byli jako takový zvláštní typy, že měli třeba někde nějakou poruchu nebo něco.
a já jsem byla do nich zamilovaná, to není vůbec o kráse. Ten se, tu přitažlivost můžete cítit s člověkem, do kterého jste zamilovaný, ne, když to není přece krasavec. Ne, to já vím. Ano, to víme. A to byla normální vesnice? Yeah! Ne. To byla normální vesnice. No já myslel, jestli to nebyla pro nějaký takový, co jsou trošku nějak jako pochroumaný. Ne. Ne. A čili vy se tam pořád vracíte, to je... Ano. Teď jsem tady ale od května a náramně nadšená. Jo. Teď jste tady od května? Mhm. Jsem nejela vůbec ještě dolů. A co vás vedlo k tomu tady být tak dlouho? Tak dotočili jsme tu desku, samozřejmě houby rostly, jsem nebyla strašně dlouho, tak jsem musela chodit po houbách furt. A rybníky a lesy a prostě to, co my tam nemáme. Ale já myslím, že to je jenom taková neuroza to Řecko. A ještě teda ten Beníček jeden, ten jeho bráška, protože byl nemocnej, tak já se s tím válčila. Ano, ten druhej, tak jsem nechala uřezat nožičku a všecko a furt jsem myslela, že se to... A on byl šťastný pořád i bez nohy, ale prostě jsme to nezvládli. Takže i kvůli němu jsem necestovala, protože jezdím autem. Tak víte, co se obávám? Ano. Že pro ty psy uděláte často víc než pro toho muže. To se neobávejte. No, mám to podezření. Ne. Ne. Mám to podezření. To jsou takový typy žen, znáte to? Náhodou stalo se hodněkrát, že když jsme přišli domů a lehli jsme si do postele, tak jsem třeba toho samíka i vyhodila z té postele. Pardon, ale lehli jste si s kým? S tím mužem. S mužem. tak šel samík, jako vyhodila jsem sama. A sam je Čech nebo Řek? Ne, sam je Čech, sam je Valach. Kastrované, jo? Ne. Proč? Valaši se kastrujou? Ne, Valach. Já je vykastrovaný hřebec. Valach jako, že já jsem Valaška, ne, on je Valach. Ale Valach je vykastrovaný hřebec, víte? Ne, to není, ne. To je prostě valašský pes. Valašský psík. Ano. Jo. No, je to taková náhražka, že jo, za muže vlastně, no. Co si budem povídat? Já vem si. Nemáte ten pocit? On to sežral už? Jo, sežral. On to nekouše. No takhle. Vypadá to, že nežral dlouho teda, ale... No nemáte pocit... Vy nevíte, co tam máte za štáb. Nežral dlouho, jo? Jenom jsme tam stáli 5 minut a je přežraný. A nemyslíte si, že to je taková citová náhražka trošku? Tak jako mě, 37, já nemám děti, pravda, já to nezastírám, že nemám děti, že je mám jak děti, ty psy, ty kluky, teda toho kluka, teď už jednoho. Ale to je přirozený vývoj toho, že nepřišly ty děti. Tak oni třeba ještě přijdou. Třeba přijdou, no. Tak to bude jinak. Ale to nevím, jestli... Ale není to jako náhražka. Nevím, v tom Řecku nevím, jako. Ne, v tom Řecku bych to nedělala taky úplně. Taky ne. Tak proč tam jezdíte pořád, když... Protože tam se bavím. A přece... Tak se ale už přestaňte bavit. No jako... ještě nechci, když nemám ty děti se přestat úplně bavit. Ale to je obráceně, vy se furt bavíte a pak říkáte, že už máme 37. No tak se musíte přestat bavit a soustředit se trošku. Dobře. To je krásný život. Jak se nebudu bavit a budu se soustředit. No, tak to začíná. Dobře, dětma. No. No, já hlídám často děti, je to fajn, ale jako teď jsem ráda, že je to tak, jak je. Jo? Čili jste spokojená? Ano, já jsem teďka, jo. Jste šťastná? Ano. To vám ale přejeme. Já vám taky. Helena Zeťová. Helena nám potom na závěr ještě zaspívá.